Lapkové z Drakova, drakovské slavnosti, no toto, tak to tolik návštěv jsem nezažil. To se musí vidět. Ano, bylo horko, že? A pořád nový a nový. Je horší jak pouť na Maria Hill, kdyby byla. Budeme na Facebooku, pane? Bude, určitě. Taky procesy, jak nějaká pouť. Horem, dolem, všecko jde. Kam se díváš, tak pojď pryč. Tak taková tlačenice na tímto životě nezažil. Jdeme hledací červený, jo? Bezvadné. Zkuste svoje štěstí. Tady se povolos. Jako vždycky, máme štěstí. Já se někdo bahí. Tady je někdo ve vodě. Něco tam chytá. Cesta od Mnichova, od Vrbna. Honzo, jem tady.
zakaj. Baba říká mi zakaj, jo, ať ti půjčí auto ještě na Drakova. Říká, nebudu ho otravovat, že? A jak jel? Josefe Krejči tu jel. Je, já jsem mluvil, no, no, tak já jsem to tam ještě na mě. No to neopatrně, to naši vám tak. Vidíte na Budovky, dvou hodně, Budovek? No, jo. Na kdyby tady se a hodně lidí. Jo? My jsme tam přišli, už tam byli tři. No. Na to naše místo my jsme jeli schválně, že? A hřivy nějaké? Našel jsem. No, jo. No. Bylo fotky, ale ten to tam nestíhám. No. Byli Drakovi. Podej lidi, tam je to. No, to. Vyvodil jsi to parkoviště tam? No. To jsme vyhodili, tam je kurva. Je, a i nafilmovali všecko. To je síla, to je fakt. Kurva, tak je počasí? Bomba. Teď jdu na Rybářský. No, ale ten Rybářský to je slabota, že? A to je, ale já chci, hlavně mám kamaráda kapra, víš? Takže koupit kapra a zítra jdu, že hlavně mám koho vyšet. A mě to táhlo sem hodně. No, však já jsem jako auto, kdybyš co, tak... Ale tak on nic nejde, že? No, nejsem, já jsem viděl Krejči, no. A v pohodě jsem to jel, jako si zvykám a jít. No, je pohodě. Jdu mu trička, I love New York, I love Paris. A jsi zpravaký? Ale červavý, červavý na Maďaru. Já jsem měl strašně, jak to viděl na